Furt jsem si téměř jistý, že nás to nenechá tam pěstovat, ale zkusíme to, dobře. Důležitý je, že jsme aspoň vyřešili krizi. Fajn, to bude jeden radiátor. No a podívejte. Myslím, že bychom se měli soustředit na to, aby mastika na tom byla dobře, protože mít třetího kolonistu by nebylo vůbec na škodu. Trosky za 12 dnů budou pryč, nezajímá mě to. My jsme museli cestovat po světové mapě, na to aktuálně nemáme. Eventuálně bychom mohli postavit nějakou karavanu a vydat se do světa. Problém je, že na karavanu potřebujete nějaký velký tažný zvířata, jo? Třeba jako byl tady ten lenochod, co se tady procházel okolo. A nemyslím si, že zatím máme ty dovednosti na to, aby jsme ho dokázali ochočit, jo? A Squint, jak seš na tom s municí? OK. Víš co, hele, na to, kolik si toho ulovila, jo? Mít v inventáři pořád 50 nábojů není vůbec špatný, ti povím. Nezastřešeno. Je to tady? Je to tady. Tady to je nezastřečený. Došlo k samovolnému ochočení zvířete. Srnec. Zdravíčko. No tak to se podívejme na to, kdo se vyhnul ulovení, co? No tak vítej v kolonii, další ústa, který musíme krmit. OK, hele. To znamená, uděláme mu tady ohradu. Tomber, můžeš? Neuděláme mu ohradu. Ne, Tomber, postav to. Postav tu ceduli. A okamžitě ji, prosím tě, přemontuj sem, jo? Nemůžeš ho prostě přitáhnout sem? Nemůže prostě být s pipinkama? Já myslím, že může, já myslím, že tomu nic nevadí, ne? Protože tady už je ta lednička, jo? Takže aspoň by mohli žrát z toho svýho. Ne, OK. Já nejsem farmář, já nejsem jako živožidelník, nebo jak se jim říká. Já jsem nikdy neměl kurník s kuřátkama. Nemyslím si, že je úplně moudrý do kurníku ke kuřátkám, nacpat srnku. Ale víte co, je to ta realita. OK, papej. Je to ta realita, ve které aktuálně žijeme, jo. Není to dobrá realita, je to... Pozvacený dům zareagovala a teď je... Tomber se pokusil získat přízeň osoby jménem Mastika tak, že ji popisoval jako pozlacený dům. Ježiš, on je stejně ubohý jako já v reále. Mastika pozitivně zareagovala a odteď je jeho láskou. OK. Ale pořád je vězeň. OK. Tak jo. Víte co, aspoň ji bude lehčí naverbovat, jo? To je jako ta jedna epizoda, nebo jako jedna ta řada 90... Divné signály. 90 dní do svatby, kde byla slečna z Kolumbie, která měla chlapíka, který byl vrah a skončil v base, ale chtěla s ním mít dítě, tak to udělali skrz mříže. OK. Podivný signály. Přerušili jsme několik podivných elektronických signálů v povzdálí. Sami o sobě jsou neškodný, ale takovýhle signály jsou často indikací mechanoidní aktivity. Mechanoidi budou problém. To znamená, měli bychom ponoucím výzkumem, budeme potřebovat elektrozbraně, OK? Budeme potřebovat elektrozbraně, budeme potřebovat... Průraznou munici máme, hele, nějakou. Jenom do Makarova, ale je tam. OK, tady už to je konečně zastavený. Takže Squint, prosím tě. Hoď tam to potrubí. Ať nám do toho topení jde nějaký teplíčko. Ach, Squint, ty jeli to. OK, prosím tě. Ale ona, když to skoní, tak nám to vrátí nějaký materiál, ale ne všechny, že jo? Baterie, výzkum hotoven. Hotov? A to se nám líbí. Bavili jsme se o kocourech, debatu o změně strany. O léčivém kořenu. O její kuchařské dovednosti. Z 11 na 9,5. OK, na to, že jste milonci, bych čekal větší dopad, ale dejme tomu. OK. Máme uvnitř 10 stupňů. Teďka, podlaha. OK. Tráva.
OK. Toliko k tomu. Dobře, další plán. Vyflákneme topení na maximum. A měl by ten sníh snad roztát? 35 je maximum? 35 je maximum. OK. A sníh už je. Paráda. OK. Fajn. Tohle to furt funguje. Se mně většinou to ti stávalo, že potom před tou turbínou vyrostl novej strom a to znamenalo, že ono potom byla blokovaná. Hladovějící vlk se pokusí ulovit Lacey, jo? To ještě uvidíme, ty parchante. To ještě uvidíme, kdo se nám pokusí ulovit Lacey. Hele, ty seš hovado, viď? Víc masa pro nás, upřímně. Víš co, když nám budeš žrát kolonisty, mě to ani zas tak moc nevadí, jo? Když nám budeš žrát fejsky, budeme mít zatracený problém. OK. Tady to vypadá dobře. Nevypadá to úplně jako ta nejúrodnější zemina, abych byl upřímný. Tombert, prosím tě. Můžeš udělat tohle? Něco nám na porcu, Jaskvin, prosím tě, ty něco uvař. Psychické uklidnění skončilo, což je škoda. To znamená, že Skvintina nálada zase trošku klesne. Co se dá dělat? Tombert. Ask to reunite. Netuším, co to znamená. To je sakra. Tak to má být. OK. Bando. Někam se dostáváme, OK? Nevím kam, někam se dostáváme. Poslouchejte. To znamená, musíme trošku upravit... OK. Musíme trošku upravit priority, OK? To znamená... Mastiko, ty neumíš hasit. Hele, máš docela zápal pro tobě doktorkou, což je dobře. Budeš asistent, to znamená přepínání různých tlačítek a tady ty nesmysly. Umíš to se zvířatama, takže možná ty budeš naše cesta k těm karavaním zvířatům. Umíš lovit, na to teďka máme Skvint. Umíš kovat, umíš krejčířovat, umíš řemeslníkovat. Nejseš moc na ten výzkum. Můžeš převzít nějaký, nejseš moc na to stavení, to ale nevadí. Budeš horničit. Budeš lovit, když budeš mít čas. Budeš vařit, OK? Když budeš mít čas, tak budeš kovařovat, krejčířovat, řemeslníkovat. Když budeš mít čas, tak budeš zkoumat, OK? Není to tvoje forte zrovna, ale to nevadí. Když budeš mít čas, nebo takhle, prioritně budeš uklízet, OK? Máme tady velký bordel. A prioritně budeš nosit věci. OK. Ha, naše primární náboženství se změnilo z ani nezávislosti na post-anarchismus. To se stalo proto, že post-anarchismus je teďka četnější mezi našima kolonistama. Aktivovaly se post-anarchistický rituály. OK. Aha. Tak jo, hele, budete spát tady takhle naproti, OK? Paráda, vítej čeče. No konečně se nám to začíná trošku zalidňovat, sakra práce. Kde jsou smrtadaně? Smrtadaně si válej. Když jsou tady dvě ty výběhové cedule? Jo, takhle, vy to můžete určit, který zvířata tam jsou povolený. Takže tam zakážeme všechny a to znamená, že potom je můžeme zpátky převíst sem. OK, to jsem nevěděl. Já jsem si říkal, jak to potom eventuálně oddělit, když to budeme chtít oddělit, tak to bude jednoduchý. Ale zatím půjdete sem, já vím, že to není zrovna dobrý, ale tohle je to místo, kde se nachází veškerý naše jídlo, OK? Hele, Mastika už maká, paráda. Bez vlastníka, nastavit vlastníka, Mastika. OK. Hele. Důležitá věc. Nábytek, kde ono to bylo? Nábytek? Sluneční lampa, OK? Bum. Postavíme ji. Skvint. Přestaň makat chvilku, nějaký jídlo máme. Ne hodně, nějaký jídlo máme, OK? Chvilku se o to postará Mastika, jenom chviličku, jo? Protože taky už jsem viděl, jaký ta nálada klesá.
Tak, Tomber dodělá tu sluneční lampu a my uvidíme, jestli to k něčemu povede. Mít nějakou zeleninku by rozhodně nebylo na škodu, jo. Každá bytost ženského pohlaví cítí nával strachu a hněvu. Proč pak to? Asi tak bude, sebranko. Nemám nejmenší ponětí, proč by tomu tak mohlo být, hele. Zajímá mě, jak to funguje, co? Hele, my vlastně můžeme udělat ty podzemní kabely, oni budou vypadat líp. Ha? OK, tak tady povedeme normální kabely, Kristo, ano. Tomber, prosím tě. Udělej ty kabely, a tam máme tu sluneční lampu. A to nám řekne, k čemu tady to úsilí je nebo není, jo? OK. Postav nám to. Ty vole, práce jako na kostele. OK, dál nemusíš, už nám to svítí, OK? To stačí. Hele, teďka. Když budeme chtít zóna, OK? Pole. OK. Rýže vždycky... Nemám nejmenší ponětí. Rýže vždycky rostla strašně rychle. Ne, nevidím ji. Tady je. OK. Jenom to topení neodbourává... Jako úplně všude, ten bordel. Hele, to znamená... Pěstitel. Tombert, OK? Tombert bude pěstitel a jeho druhá největší priorita bude výzkumník. OK. OK, vypadá to, že to půjde. Já ho to nechám, já to teďka nechám, ať to udělá potom ve vlastním čase. Protože stejně aktuálně nemáme moc energie. Ale... Mohli bychom totálně postavit ty baterky. Než zapomenu, pojďme přiřadit další výzkum. Potřebujeme ty bouchačky. Přesné zbraně. OK, tohle je to, k čemu se chceme dostat. Potřebujeme zbraně s odběrem plichový... Ne... Potřebujeme základy mikroelektroniky, tyhle zbraně, elektřina, základy mikroelektroniky nám umožní EMP věci, které jsou potom proti mechanoidům. Palné zbraně, na to potřebuješ obrábění. Na obrábění potřebuješ kovářství, OK. Sebranko, mám pocit, že přece jenom ta cesta k té munici bude o něco delší. Je tady tma. To proto, protože nemáme dost elektřiny na tady ten nesmysl. To znamená, my bychom chtěli nějaký baterie. Problém je, kam mám dát blbý baterie. Okay. To znamená, potřebujeme další místnost. Neměla by být dřevěná, protože ty baterie, oni mají tendenci občas prostě explodovat, jo. Já do toho nechci úplně investovat teďka tu ocel, ale zase tady nechci teďka otesávat kamínky, jo, protože na to taky nemáme. Tak ale, bude chvilku dřevěná, eventuálně to budeme muset nějak poupravit, protože tady to nevydrží dlouhodobě, jo. OK. Ty baterky, pokud se nepletu, jsou 1x2? OK, tak bychom měli 1, 2, 3, 4, OK. Fajn. Tomber, mohl bys, prosím tě? Ještě někomu právě zvoní budík, nejenom mě. Hlavně dejte chviličku. Nekoukejte na mý špeky. OK. Tak. Squint, v čem je problém? Psychický bzučení. Hele, nechci si dělat svoje, nemusíš jít kam jdeš? Loví liška polární, vykašli se na to. Běž relaxovat, ženská, sakra. Když chci, aby makali, tak relaxujou. Když chci, aby relaxovali, tak makaj. To je ten bod, do kterého jsme to aktuálně dospěli.
Tady nebudeme chtít, ok, tady budeme chtít zeď. Tady budeme chtít dveře, takhle, jo? Ok, Skvin, ty jsi na tom hodně špatně. A upřímně nevím úplně, jak ti pomoct. Ačkoliv bych rád. Vyzbrojit se dřevem jako záložní zbraní. Zajímavá to myšlenka. Ok, můžeš to prostě postavit, ty hulváte. Kristova noho. Dělej s tou raketovou vědu, čeče. Nezastřešeno, jak jinak. Můžu prostě... Aha. Ok. Protože, hele, poslední, co chci je, aby nám začalo jako pršeno ty baterky, jo? Nezastřešeno. Ach, jo, ty člověče. Ok. Paráda. Teďka. Energie. Baterie. Bam, bam. Potom dostavíme ty zbylý dvě, ok? Fajn. To znamená, budou muset být napojený. Dobře, můžeme je napojit skrz tohlensto. Takhle, ok? Fajn. Huh. Mastika porcuje, tak to má být. Jídlo tam nějaký je, zvířátka papaj. Tak to má být. Zdravíčko, Lacey. Hele, my bychom tě chtěli vycvičit na to přenášení. A to by se měla postarat Mastika, co? Hele, můžeme tebe vycvičit? Nemůžeme. Srnku nemůžeme. Vyžaduje rozvinutou cvičitelnost. To je něco, co prostě ta srnka nemá, myslím, a mít ani nebude. Hele, co takhle nějaký jméno? Petra, hotovo, je to tam. OK. Mastika vypadá jako zasranej Armin. Fajn, Tombert, prosím tě. Chybí ocel. To je nehorázný fakt, ale to je jedna věc za druhou, ale. Jako takhle, zatím to ocel máme kde sbírat, jo. Totálně se mi už kolikrát stalo, že nastala situace, kde mě došla veškerá ocel na mapě. A obchodníci jako nechodili, jo. Naštěstí to vypadá, že je docela dost. Mastiko, můžeš prosím tě? 4, 5, 6, udělej 8 takhle, jo? Fajn, Tombert, ty si dělej svý, Squint, ty si dělej svý. Nejsem úplně nadšený z toho, že jsi tady nechal to jít, ty komponenty hnít, ale dejme tomu. Ajajaj, hele, co pak se nám tady děje, je to ucpaný. Tombert, chceme uvolňovat odtok. Jseš muž domácnosti, no koukejte na něj. Paráda. Furt nevím, kam to teče. Vypadá to, že to teče zvířátkům do kurníku, což není úplně ideální. Paráda, Squint. Ty věci, co tady byly připravené na stavbu asi 4,5 roku, konečně byly dostaveny. Ale, jelikož tohle už není věznice, tak tohle můžeme odmontovat. Do oblasti se zatoulalo malé stádo Thrumbů. Thrumbové jsou strašně cool. Jsou neuvěřitelně silný. Problém je, že ochočit je neuvěřitelně těžký. Ulovíme nějakou havěť. Neriskujme to s havětí, která se bude bránit, upřímně to radši budu lovit ty krysy zatím. A jednou se mě v kampani stalo, že jako se ochočil ten srnec samotně, tak se samotně ochočil jeden ten Thrumbo. A když potom nás někdo napadl, jo, tak jsem nepotřeboval ani verbovat žádný kolonisty, on se to Thrumbo sám postaral. OK. Tombert, hnedka jak se vyspíš, jo? Tak prosím tě, udělej ty baterky. A vy dvě si dělejte svoje, OK? Mastika dodělá tu ocel. OK, ty jsi na tom špatně, tak udělej ještě tady to jedno políčko a pak ti dáme pokoj, dobře? Pak ti dáme relax. Nízký stav jídla, nepovídejte. Všiml jsem si. Tak jo, relax, jo? Papej, dělej si svoje. Bloudění v psychóze. A to je ta chamtivost. Chtěl jsem z toho vytěžit ještě to jedno políčko. Jedno to políčko té ocely a už to bylo až příliš moc. Tombard, prosím tě, seber ty komponenty. Upřímně mě znervozňuje, jak se tady jen tak povalujou.
Dones tam tu ocel, by bylo fajn, kdyby byla nějaká blíž, co? Tady v té skále nevidím, tady jsou navíc nějaký ty pradávné ruiny. Tady jsou stlačený stroje, to jsou myslím komponenty, že jo? To je hodně hodnotný, tady je nějaká ocel nahoře, ok. Furt myslím, že tady ta je o něco blíž, bohužel. No, koukejte na ně. Spinkají nám na jezírku. Pamatujete na můj plán postavit skleník okolo jednoho keříku? Koukám, ještě tady jsou pozůstalý dveře. Tak jo, Tomber, dones to tam a budeš si taky dělat svoje, dobře? Fajn, dělej si chvilku svoje. OK. Furt nevím, co se děje s těma vajíčkama. Já nevím, jestli je žere Lacey, nebo jestli je zpracováváme do toho jídla. Ale vždycky máme nějaký vajíčka a pak najednou jako nemáme a pak najednou jako máme. A nikdy nestihnu postřehnout, co přesně se s nima stalo. A teďka je vzal do vaření. OK, haleme se. Moje otázky byly zodpovězeny. A OK. Tak ze dvou vajíček dokáže udělat jídlo, jo? To není špatný. Já jsem to ale vůl. Samozřejmě, že tahle elektrárna nefunguje, protože jí překáží ta střecha. Vůbec mě to nenapadlo, ačkoliv mě to napadlo mělo. Pojď to prosím tě propojit. OK. Překáží větrná trubí. Jak může větrný turbíně přecházet větrná turbína? O čem tom? Okay. Tombard, prosím tě, OK. Mákni na tom. Mastiko, jak dlouho budeš víš? Squint je posedlá mrtvolama, vykope mrtvolu, ukáže jí všem. Paráda. Nemůžu se dočkat, to bude skutečně něco k pohlédnutí. No, fakt, jo. Vítej v klubu, hele. Není... Aiko, vítej, hele. Aiko, comeback. No, z toho mastika bude nadšená. Povídáte si o baloncích, no paráda. Zdravíčko, Aiko, jak se vede, hele? Jo, dobrý, ok, to jsem rád. Tombard, prosím tě. Pak jsem jako nečekal, že tady budeme mít kolonisty nebo postavičky, který budeme muset pohřbít několikrát, jo. Ježiš, ona vykopala všechny, to je můra. Můžeš ho pohřbít? No, já vím, že se ti to nelíbí, co ti na to mám říct, ale. A prosím tě, když už seš u toho. Nebylo tady někde nějaký další? Třeba už ho tady, že jo, protože tady je ta výbava. Vypadá to, že příroda už se o to sama postarala. Jak dlouho že budeš vyšilovat? Máš abstiák. Špatná hygiena. Vy obě máte ten posmrtný kyselinový rozkládač? Další hodra nám jsem spadli. Havajský tričko, hele. OK. Fajn. Nebudu se ptát na otázky, dobře? Jenom bychom potřebovali, aby někdo vařil. Taky ten řeznický stůl už bude potřeba konečně přesunout jinam, protože tohle je problém, OK? Upřímně jsem a rozvinu tu kuchyň takhle nahoru, že jo? Protože nemyslím, že to dokáže... OK, možná bychom to dokázali napasovat někam sem? OK, Mastiko, vítej. Okamžitě, co přestala bloudit psychóze, se svlíkla, výborný. Nevím pro... protože spí, to dává smysl. Tomber, prosím tě. Vím, že potřebuješ spát. Není to aktuálně v programu, OK? Jsme bez jídla. Bavíme se o boji s pandama, hele. Proč ne? OK, dejte mi chviličku. Odepíšu na SMS. OK. Kůže by se neměla válet venku, jo. Možná to je něco, co bychom měli otáhnout, protože to je něco, co budeme moct přece jenom potom prodat.
Ten plot na přeskáčku, Kristova noho. OK, naporcuj tam ty veverčičky. Naporcuj toho kozorožce. Nemáme ani... OK, ne. Tohle svinstvo musíme zatím vypnout, OK? Protože to žeráš příliš mnoho elektřiny. Pěstování je na programu, ale musí to chvilku počkat. Dodělej, prosím tě, tady tu věc. Ať to je aspoň nějak propojený. Jak ti může překážet větrná turbína? Ty jsi větrná turbína! Okej, co když tě dám takhle? Nehorázný, přísám bohu. Okej, Tombert, konzumuje krysí maso. Z nedaleké oblasti se ozval čtyřletý chlapec jménem Fergal. Říká, že ho pronásleduje 8 lidožravých pachylecofaulosurů. Na srdci, děcko. Fuck them kids. Pachylosaurové dneska dobře hodujou se, branko. Pachylosaurové si dneska čvachtaj. OK, prosím tě, Tombert. Ne, ty se zhroutíš. Mastika jde vařit, OK? Ty tam žer to syrový maso. Místo toho, abys počkal 2 vteřiny, než mastika něco navaří. A okamžitě, než to srnka sežere. Co to tam dáme a už to ta zvěř žere. Jasně, že potom nemáme mít nedostatek jídla. OK. Tak jo, navař prosím tě, co můžeš. Tombert, prosím tě. Můžeš předělat tu elektrárnu? Co je do hajzlu tady, cestička? Ha? Jo, ty jsi potřeba udělat podklad pro tu elektrárnu, viď? Překáží ti větrná turbína. Já jako nevím, co tě na to říct, jo. Kéž bych věděl, co když ji odmontuješ? Tady tý turbíně nepřekáží větrná turbína. OK. A co? Jseš odmontovaná, jak ti může něco namontovat. Klidně někam dál, OK? Jenom prosím, fungujte, Xindle, já už takhle nemám elektriku. Překáží střecha. Co když tě dám sem? Budeš ochotná fungovat tady, ty noční můro? Jaká střecha ti tady, prosím tě, překáží? Přemontuju tě... Budeš tady takhle vedle tý první, OK? Tady ti nemá co překážet, jo? Já tady ale pro tebe nebudu dělat podklady, já nejsem střelenej. Ježišu, můžete mě říct, proč moje turbína je rebelující teenager, který odmítá dělat svoji práci? Kde končí tahle? Tady, OK? To znamená, tady by neměl být sebe menší problém. Mám pravdu? Já končím. Tombert, padej stavět, nechci nic slyšet, OK? Fajn, to bude v pohodě. Tady ty základní jsou nejhezčí, OK? Fajn. Ještě to musíme propojit a aspoň ať sbíráme nějakou energii. Kristova upocená noho. Tím pádem můžeme prosím aspoň hodit nějaký palivo do toho generátoru, než zjistíme, co je s tady tím Xindlem. Protože já nemyslím, že tomu blokují nějaký rostliny. Mastiko, ty to nemůžeš postavit, ty nejsi stavitelka, viď? Už jsme zase bez jídla.
Já mám naše zvířátka rád, ale byla to chyba, ok? Tak, baterky by měly být propojený, ok. Nějaký pohyb elektřiny se tam děje, chvála bohu. Fajn. To znamená, eventuálně budeme chtít postavit tady ty, až se jim bude chtít, tak je postaví, nebudu je do toho nutit teďka. Lombardy je na tom dobře, ale hele. Zkoumáme. Potřebuji, aby Squin začala ale lovit, čeče. Kozorožci by byli fajn. Možná ne, medvědici grizzly. Jak je na tom s municí, Squint? Ok, něco tam je. Brzo budeme střílet tou průraznou, což nebude úplně ideální. Takže by bylo fajn, kdyby Tom Bear začal zkoumat, ne že ne? Absolutně nechápu, proč je zatopená jenom tady ta část té místnosti. Nemám nejmenší šajnu. Ok. Zvýšíme příkon, což zvýší výkon topení. Bude to samozřejmě žrát víc šťávy, co se dá dělat. Ale nemám nejmenší šajnu. Ok, budeme chtít nějaký normální světla. A jo. Prostě to rozeber, postavíme novou, já si regulárně myslím, že tady ta je rozbitá. Já myslím, že tady ta jedna turbína je prostě zabugovaná, ano, už to začíná. Tady ta jedna turbína je zabugovaná a nic se s tím prostě nedá dělat, ok? Prostě postav novou. Ok. Co nám chybí? Jo, tak to vypadá, že když něco rozeberete, tak z toho dostanete polovinu. Takže jsme ztratili polovinu toho materiálu na tu turbínu, co se dá dělat. Hele, ten generátor bychom možná mohli přemontovat sem. Ono to bude takový vhodnější. I když tam bude trvat víc místa, než ho bude někdo doplnit. Takhle to máme aspoň blízko. Tombert, prosím tě, udělej tu kravinu. To tempo, kterým tady mizí to jídlo, je problém. OK. Nerad to říkám, ale to tempo, kterým mizí to jídlo, je velký problém. Ok, rozhodně budeme muset rozšířit náš mrazáček. Něco takového? Něco takového spíš. A myslím, že tam hodíme i ten řeznický stolek, ok? Totálně, bychom se mohli zbavit tady tý postele, tady nepřekáží. Ty necky, myslím, že můžu jít pryč. Squin, můžeš prosím tě? Trošku nám vyčistit tu kuchyň. Nákladní moduly. Všiml jsi, že nedaleko spadl schluk nákladních modulů. Možná v jejich troskách najdeš něco. Proč ne? OK. Víte co? Proč ne? Tu ocel můžeme eventuálně... no konečně. Tu ocel můžeme eventuálně taky zpracovat a budeme se mít hej. Navíc ona se tady venku jako neskazí, no, takže... Není to žádná priorita. Grumpy Alliance. Koukejte na něj. 78, koukejte na toho boomera. Doufám, že se nepokusí sežrát ten zatracený ryz, ale... Fajn. Skvěn, mákni prosím tě na tomhle. To znamená, ale tebe budeme muset pokecat. Pokecat? Pokácet. A když to půjde, tak aspoň jedno světýlko takhle do té generátorovny. Jo, ať to tam není tak extrémně depresivní. Severovýchodní poně, no. OK. Mastiko, až se vzbudíš, padej vařit. Squint, až se vzbudíš, padej stavět. Tombert, až se vzbudíš... Ne, víš co, Tombert okamžitě. Ty už na tom děláš! Let's go. No, hnedka to je o něco lepší. Prohodili jsme několik slov o opíjení se. Pokecali jsme o narozeninách. Ale Tombert, udělej ten stromek.
A to znamená, my budeme chtít rozebrat tohle a tohle. Lombard. Dávej pozor. Je-li to. OK. Prosím tě, nezastav se uvnitř. OK. A můžeme rozšířit naši oblast na skladování zvířat s tím, že taky přemontujeme tohle přímo naproti, OK? A to je co nejblíž. A ideálně budeme chtít jednu židličku u sporáku, jednu... OK. Jednu židličku tady. Jo, hele, budou tam makat v zimě. Bude jim tam zima, ale aspoň to zakrabuje o něco blíž než tady venku. A nebude se nám ta kůže kazit tak rychle. Samozřejmě, že to je nezastřešeno, jak jinak. Jsem absolutně v šoku, hele. Jsem absolutně v šoku, že naši kolonisti někde nepostavili střechu. 3, 4, 5, 6, 7, mělo by to být všechno? Uvnitř, OK. Taky, ideálně, bychom chtěli podlahu. Jakou tam máme? Tuhle, že jo? OK. To až na to dojde, jo. S tím jako nespěcháme. OK, Mastiko, ty klidně relaxuj. Hele, ty ještě nemáš žádnou zbraň, viď? Vem si aspoň to kopí, jo. A víš co, vem si ten granát. Já bych tě rád dal něco jiného, ale úplně nevedeme. Tomber má štíhlant granáte. Možná přece jenom nemusíme tahat ty dvě brokovnice, nemusíš tahat ty komponenty, nemusíš tahat tu... Vem si zpátky svoji motorovku. Co blbneme s nějakým blbým kopím, no nemám pravdu. OK. Fajn. Skvendu sebe nosí zlatou cihličku z nějakého důvodu, proč ne? Ale když máme nějakou energii navíc, můžeme zapnout tady ten nesmysl. Kolik to... Už obejváme. OK, nemáme energii navíc. Fajn, tak jo. Hele, byla to pěkná myšlenka. Budeme potřebovat ještě o něco víc šťávy, jo? Závada v elektrické síti způsobila zkrat. Příčina problému elektrické vedení. Pánové a dámy. Co takhle jít hasit? OK. Kristova noho. Squint, čím je problém? Ženská, můžeš víc relaxovat? Nedostatečná víš co? Squint, ty budeš mít donucenou relaxaci, OK? Budeš relaxovat před spaním a hnedka potom, co staneš, OK? Protože tady to je problém, jsi workoholička a musíme s tím něco udělat upřímně. Fajn, výzkum probíhá, chvála bohu. OK. Já bych rád ty solární panely, ale my se potřebujeme začít hodně rychle hnout k té munici, jo. Solární panely by byly úžasný. Do oblasti dorazili čertáci z frakce Hachve, zahájili okamžitý útok. Povídají se o krásných lidech. Hele! OK, to je batok, myslel jsem si, že vidím molotovy. Bando! Buďte na verbování, Tombert. Máš jeden brok, viď? To není úplně dobrý, ale abych ti pravdu řekl. S tím si nejsem úplně jistý, co budeme dělat.